Já jsem myslel, že to učí Pavel Klíma, jeho syn. Omlouvám se, je to jenom moje neznalost. Může se jednotlivec domáhat práv u SDEU? Ne. Soud může položit otázku, jaké je jednotné kauze. To je toho... Jo, ale to bylo SDEU. No, on může i u toho SDEU ve výjimečném případě, kdy je tam nějaký nepřímý účinek směrnicový, ne nařízení. To bylo jen tak to zkoušení vašich znalostí. Ale SLP, tak to víte, to bude procházka růžovou zahradou. Přeskočit tady bylo, zaznělo. Tak jenom v krátkosti, podstata toho je, že může samozřejmě jednotlivec, musí namítat porušení té Evropské úmluvy, když paradoxem Evropská úmluva signatáři té mezinárodní smlouvy jsou státy mimo EU, ale říká se Evropská úmluva o lidských právech a svobodách, s tím, že asi nejdůležitější tady ten prvek subsidiarity musí se vyčerpat ústavní stížnost. Základ. A potom, jak rozhoduje ten Evropský soud pro lidský práva a jak potom vlastně to celý dopadne, on rozhoduje tím, že pouze konstatuje porušení. On nemá to právo oprávnění rušit to rozhodnutí ústavního soudu nebo dalších soudů. On pouze konstatuje porušení toho základního práva daný tou Evropskou úmluvou a pouze tam je nějaká část, nějaká satisfakce zařízení a tak dále, ale neruší. Jakým způsobem? Příklad. Je porušeno nějaké právo, soudní rozhodnutí, třeba nejčastěji slyším v trestním právu, byl to ten případ, jestli vám říká ten případ toho doživotně odsouzeného vězně Temple, říkám to správně, Temple. A doživotně odsouzený dal všechny možný způsoby, nejvyšší soud nic, dal ústavní stížnost, nic, dal žalobu ke SLP a SLP konstatoval, bylo porušeno toto základní lidské právo. To si myslím, že je to právo na zákonný soudce. Jak se postupuje dál, aby jsem se... byl pořád ve vězení. O totiž SLP neřekl, a puste toho našeho kluka z vězení. I když SLP rozhodl, zůstal ve vězení. Ne? Ne, ale může dostat náhradu škody. Netahejme se na náhradu škody, to je věc další. On je pořád ve vězení. Doživotně odsouzený vězeň a SLP řekl, že při jeho soudním řízení, kdy byl doživotně odsouzen, například se fakticky stal, bylo porušeno lidský právo. A on je pořád, když to bylo vydané to rozhodnutí a přiškul mu tam asi 10 000 éček a to je všechno, on ale byl pořád ve vězení, i když bylo porušeno právo při řízení. Ne, tady to byl trestní soud a nejde to nazpátek. Ano. To byla zásadní chyba. Právo na zákonného soudce, že vás soudí někdo, kdo nemá, to je na celého rozhodnutí. Ale jak jsem myslel, to bude procházka růžovou zahradou. Podstata toho je, že to se možná zapomněl říct, když jsem říkal ústavní soud, proti rozhodnutí ústavního soudu není žádný mimořádný, nebo není žádný řádný opravný prostředek. Existuje pouze jeden, a to mimořádný, ale pouze na žádost, a to je obnova řízení. To znamená, ten Temple měl v ruce rozsudek SLP, že bylo porušeno právo na zákonného soudce, případ, a teď to nehodnotím, co to je za člověka, a jestli udělal něco nebo neudělal, my jsme tady mohli diskutovat nad Kajínkem, ale to mi nepřísluší. On měl někoho asi zabít, nevím, soud zprostil. Odvolací nezrušil. Když to udělal po třetí ten soud, že zprostil, tak ten odvolací řekl a dost a dal to jinému soudu. A nesplnil proceduru dání jinému soudu. To znamená, bylo porušeno právo na zákonného soudce. Prostě je to ve zkratce. No, takže ten Temple, respektive jeho advokát, udělal to, že dal, protože tady jsou byly pravomocné rozhodnutí. Krajský soud, vrchní soud, nejvyšší soud, ústavní soud. To se musí rozlomit, ale ne tím SLP. Ten SLP je pouze prostředek pro to, aby to šlo, a ten Temple musel dát návrh na obnovu řízení před ústavním soudem.
Ústavní soud, říkají si obnova, neví, se musí obnovit a potom místo toho zahájené obnovací řízení. Ústavní soud vzhledem papír se rozhodl, že bylo porušeno ústavní právo, nemohl říct, že nebylo porušeno. Princip na zákonu soudce máme i my v ústavě, ale jsem nějaký právo slovo. A on obnovil to řízení a v obnovém řízení se vrátil 20 let nazpátek a zrušil rozsudek toho nejvyššího soudu. A když zrušil rozsudek nejvyššího soudu, tak se to vrátil k tomu nejvyššímu soudu a protože bylo porušeno právo na zákonu soudce pod ním, on neměl nic jiného, nemohl nic udělat, než zrušit to rozhodnutí tak soudu pod tím a vrátilo se to do toho stejného řízení. To znamená tomu soudci, který ho 3krát zprostil. Vlastně. Takhle, já už nevím, jak to úplně dopadlo, je z vězení venku a už není trestně stíhán. Ono to totiž možná došlo i k promlčení, jo, já už nevím, jak to procesně došlo až dolů. Ale byl propuštěn z vězení. On nebyl, protože on mezi tím udělal jinou trestnou činnost a oni ho nechtěli, ta justice ho nechtěla pustit ze svých spárů a byla daná ústavní stížnost a on ji vyhrál. Takže stejně se musel propustit. A teď chodí, však někde si vygooglujte, Temple, tak nějak, asi píše Temple, asi se říká Temple. A byl prostě jako nevinnej. Ale chtěl jsem říct, abyste věděli v tom našem příběhu, že musel dát, představte si, kdyby nedal návrh na obnovu, tak nic, tak je vězení. To je na žádost. O to ten ústavní soud nedělá z moci úřední. Našli jste to? Já nevím, já nechci hodnotit, jestli to udělal nebo neudělal, omlouvám se, dívám se na to jenom z pozice toho práva, těch předpisů, nehodnotím. I když je teda pravda, že Kajnek měl prohlásit, že jestliže se ten dostane z vězení, tak on se začne bát chodit po ulici. Asi si kluci něco řekli. Oba dva byli ve stejné věznici pro ty nejtěžší zločince. To ne. Podstata toho je, že tady se pouze řekne, že byl špatný proces a pojede se dál. Já si myslím, že tam asi došlo k promlčení už. Jo? Že už nebylo co jakoby soudit. Protože tam on tak byl dlouho, on tam strávil skoro celý život ve vězení. Jo? Takže já nevím, jak ten konec dopadl, ale prostě jako chodí venku a je prostě osvobozen. No a samozřejmě po státu dostal asi 10 milionů náhradu škody. No, protože on byl ve vězení nezákonně. Jestli je soud nezákonně rozhodl, tak byl i nezákonně ve vězení. A určitě toho odškodnění tady v tomto případě. Soud. Těch 10 milionů. Soud. Jo. A podstatou toho to je právě ten zákon, co jsem říkal, 82/98 o odpovědnosti za škodu způsobenou při výkonu veřejné moci nezákonným rozhodnutím nebo nesprávným úředním postupem. Soud dokonce, to není daný zákonem, judikatorně daná jakoby praxe, kolik se dává za den vyvězení. V tom těžším vězení se dává asi 1500 za den, ale potom tam jsou náklady soudního řízení, nehmotná újma, těch položek, který může chtít, je jako víc, ale rozhoduje o to ministerstvo a ministerstvo je při zdi, to znamená 99% se všichni soudí a rozhoduje o tom soud. Obojí soud pro Prahu 2, protože sídlo ministerstva je na Praze 2. A jinak kolegyně řekla správně, je to soud Rady Evropy jako mezinárodní organizace, ne Evropské unie. Což ale si hodně lidí vyplete. Tak, já jenom podívám se. Princip subsidiarity. Jasně, platí všude, o tom dneska jsem už 3krát mluvil. Může požadovat to spravedlivé zadostiučinění. Nějaký smírný řešení. A konec. Tak. Opravdu to bylo jenom trošičku z toho. Tak, máme před sebou ještě poskytování informací. Já jsem o tom zákoně dneska hovořil. Teď se vlastně dostáváme do té kontroly veřejné správy, takzvané té občanské kontroly. To znamená, že to nevykonává žádný státní orgán nebo soudní orgán a vlastně jenom zákonodárce v rámci nějakých právních záruk zákonnosti dává i prostor těm občanům komukoliv se bránit. Já mám tady pouze právo na informace a petice, stížnosti a tak dále, ale ten prostor, jakým způsobem můžete vy sami ovlivnit tu veřejnou správu,
je X. První už jenom, protože politik volbal. Nebo se nechat zvolit. A potom zavřít, teda zvolit. Nebo, že budete aktivní i jako třeba občan obce. Zákon o obcích říká, že máte právo se účastnit zastupitelstva. Máte právo na dokumentů, dokonce máte možnost i vystoupit, pokud je to upraveno vyjádření řádu. A řada také těch zákonů upravuje to právo té veřejnosti na podílení se na ty činnosti té veřejné správy. Já jsem vybral. Mohli bychom třeba mluvit o registru smluv. Orgány veřejné správy plnění na 50 000, pokud se nedá malinký tým obce, musí dávat na internet veřejně nahlédnutí. Dokonce, kdyby to neudělali, je tam institut neplatnosti, absolutní neplatnosti. Smlouva neplatí. Že všechny peněžité věci si najdete na internetu. Registr smluv. Registr střetu zájmů. Všichni úředníci, pozici nadřízených, je tady z vás, veřejný funkcionář? Není, tak třeba budete, když si doplníte vzdělání. Jakmile byste byli ve veřejné správě a měli jste pod sebou nějakého vedoucího, to znamená, byste byli tím posledním vedoucím, a kdybyste pod sebou ještě někoho, automaticky spadnete do zákona o střetu zájmů. Jsou tam samozřejmě nějaké podmínky, musíte mít takovou možnost hospodařit nebo ukládáte pokuty nebo takového, ale většině případů tam spadnete, no, tak musíte dělat informační povinnost vstupní, výstupní a průběžnou o svém majetku, kolik máte na účtě, jaký máte nemovitosti. A to všechno je registrované ve veřejně dostupném rejstříku. A ještě řada dalších. Jenom chci říct, že ta občanská kontrola má samozřejmě svůj význam a zákonodárce v rámci právních záruk zákonnosti umožňuje tu kontrolu veřejnosti. Teď řeknu tomu registru o střetu zájmů, když byl ještě úplně absolutně veřejný, on teď se trošičku změnil, tak jsem se díval na pana Babiše, jestli vám to jméno něco říká. Asi ne, tak on měl na účtu pouze asi 46 milionů na běžném účtu. To vy máte samozřejmě třeba na spořící. On na běžném účtu měl 46 mega, neměl tam teda tu vilu v té Francii, tu tam neměl, to je potřeba říct. To jako teď stíhá ta francouzská prokuratura, nebo stíhá, bylo to v médiích, to nevím já, za to, že to nějak nakoupil v rozporu s francouzským právem, nějaký zámeček ve Francii. A možná to je jenom drb, to je jasný. Měl tam ty pozemky, měl tam asi 3 auta, švýcarské hodinky asi za 600 000 a řadu dalších věcí. To všechno je v tom registru. Já bohužel, bohudík nevím, mám ho v práci na starosti, sice nejsem veřejný funkcionář, ale dělám metodiku k tomu zákonu a když máte možnost vidět, kdo co má, naštěstí nejsem závislý člověk, to úplně očumám, tak byste asi v tom registru nechtěli být evidováni. Nejlepší bylo třeba se podívat na knížete Schwanzenberga, ten totiž měl nejdelší záznam v registru o střetu zájmů, protože než tam zapsali ty tisíce těch nemovitostí v jižních Čechách, který on má nebo měl, tak to bylo asi třeba 100 stránek. Tam totiž se zapisují ty parcelní čísla a všechno takové. Tak kníže tam měl celý to Orlisko, celý ty lesy podle parcelních čísel. Proto to tak vyskákalo ten seznam. A řada dalších lidí. Veškerý majetek. Všechny majetek. Jasně, i zahraničí. Proto jsem říkal, že jsem tam nenašel tu vilku ve Francii. Asi jo, to bylo 100 stránek a už to neprolítalo. Já to nedělal, že bych chtěl doma, neměl jsem po večerech co dělat. Já to dělal při výuce tohoto předmětu. Je teda pravda, že některý studenti potom, ať tam zadám jiný jméno, a už se začali padat ty starostové, že jo, a takový. Jo, to je barák vedle nás. A tak, a bylo vidět, že když některý se zaujímalo i právě to číslo toho účtu a ty peníze, tak se jim musel říct, že je třeba už zamluvený, že aby si tady studenti nedělali koukky na nějaké politiky, movité politiky, říkám to v legraci. No ale to byl právě případ, on byl doopravdy veřejně dostupný, krásná výuka to bylo. I teď bych mohl ho ukázat, nebo bychom se mohli pát do toho registru smluv, ale čas kvapí. No ale právě kvůli starostům se to omezilo, dokonce to došlo až k ústavnímu soudu. A starostové tam prostě, hlavně ty menších měst, tam dali návrh na zrušení části toho zákona o střetu zájmu právě ty viditelnosti na internetu, že se vlastně slíkají před veřejností. A
a jako měli pravdu, dopadne tam šli identifikovat ty nemovitosti a takový. A ústavní soud zrušil tu část o tom, aby to bylo dostupné jakoby bez identifikace. Teď, kdybyste se chtěli na koupit podívat, ministerstvo spravedlnosti nám to umožní, ale musíte se identifikovat nějakým způsobem elektronicky, aby se vědělo, kdo se na to kouká, aby až někomu vykradou ten pozemek, tak aby rovnou šli za váma a vytahali vám to z chaluby. Ale jinak je to jakoby zajímavý počteníčko, tam je hodně akcí a různých prostě věcí. Ale to bychom byli závislí, tak už toho nechám. Tak a těch případů samozřejmě je X. My zůstaneme u právo na informace. Paradoxem je, má to samozřejmě nějaký evropský nadhled, ale nejhorší na tom je, že u nás to dali do článku 17, článek 35 o životním prostředí, článek 17 je politické právo. Já jsem tady ten předmět dostal přednášet asi kvůli tomu, protože u nás v práci dělám i ty 106. A nechápu, jak ta 106 mohla být dána do politického práva, protože ona tam, když to řeknu hloupě, patří. Je to právo o činnosti těch orgánů veřejné správy. Ale setkal jste se někdo se 106? Tady kolegyně, prosím, já řeším 106. Například, tady to bylo jiného zaměstnavatele, kdy jeden zaměstnanec nějakého orgánu veřejné správy se ptal na plat zaměstnance ve stejné kanceláři, protože se cítil nedoceněn, že nedostal odměny a dělá stejnou práci jako jeho kolega. Nebo jiný případ, to už se mi stalo tady u toho zaměstnavatele, kdy někdo proti nám podal žalobu a aby měl náboj do té žaloby, to znamená argumenty, byla to civilní žaloba, kde platí zákonní pravidlo, že břemeno důkazní a tvrzení, tak aby soud vám uvěřil, musíte si něco předložit. On dal na nás žalobu a chtěl po nás informace, ty, které by mohl potom použít proti nám, ve sporu proti nám. Hrozný. Ten 106. zákon se úplně zvrhnul, jestli to můžu říct takhle, v absolutně nějakou informační nepřijatelnost. Pokud se ale odprostím se od vlastních zkušeností, já dokonce jsem 106. zákon sám použil, to se přiznám, ale jenom kvůli tomu, že když jsem potřeboval nějaký rozsudek, který nebyl veřejně dostupný, tak jsem si o něj soud požádal. A teď se zeptáte, proč buzeruju soud? No, podle zákona soud má zveřejňovat všechny rozsudky, jenomže on to neumí, IT to neumí. On prostě neumí tady to udělat, už to teda pomaličku dělá, už se to zlepšuje, už tam, teď jsem si dělal, už tam asi 500 000 rozsudků a měl by tam být asi 10krát tolik. Neumí, stát nikdy neuměl soutěžit IT věci, tak neumí vysoutěžit ty. Neumí ani umět nebude. On to je tak odborně specifický, že asi umět nebude. Takže i já se přiznám, že jsem 106 použil tady k tomu účelu. Automaticky jsem řekl, anonymizujte, dejte pryč právnické osoby, mně nejde vůbec o meritum, mně nejde o ty osoby, mně jde o to meritum, to jak jste rozhodli, ty úvahy. No ale ty 106 samozřejmě jsou určitě na místě, protože je, a to stejný jako s tím registrem smluv, no, jestliže já budu úředník územní samosprávy nebo státu, tak vědom si toho, že kdokoliv může se na tu můj činnost podívat, zkontrolovat, by mě mělo evokovat, hele, dodržují to podle zákona. Bohužel u některých úředníků tomu tak není a proto ta 106 asi má význam, ale má význam doopravdy jenom pokud to směřuje k té činnosti. Znám řadu případů uvědoměných občanů u menších měst, kdy dávali 106 třeba 20 za týden, každý týden, kdy ten úřad nedělal nic jiného, než jenom neodpovídat na nesmyslný 106. Judikatura ale je úplně cestná, ona tvrdí něco v tom smyslu, že vlastně ten povinný subjekt, to je ten subjekt, který má být dotazován, ten orgán veřejné správy se vlastně ani nesmí zeptat, k jakému účelu a musí prostě poskytovat. Takže ten zákon samozřejmě svůj bezpochybný význam má, jenomže jsme v České republice, kde se z toho, aspoň minimálně v tomto případě, stal nějaký absurdistán, kdy se ta 106 používá ke zneužití. Už častokrát soud musel dát zapravdu tomu úřadu a nad rámec toho zákona říct, že dochází ke zneužití práva. Takže? Teď už to je, ale jenom u platů. Protože my jsme národ, a teď to neberte osobně, závistivců a prostě
vědět, kolik bere někdo další vede mě, je to gro, bez čeho nemůžu žít. Když nejčastější 106 byly na platy, byl tam velice zajímavý judikaturní vývoj. Nejdřív bylo, že musí být platy všech. Potom to došlo k nálezu, říká se mu platový nález ústavního soudu, který řekl, že se musí provádět test proporcionality. A potom to dospělo do takové fáze, že se zákonodárce rozhodl, že to upraví zákonem právě na to zneužití toho práva. A tou hlavní doménou je, že tam musí být takzvaný princip hlídacího psa. Slyšeli jste tady ten pojem? Princip hlídacího psa? Nemyslím toho psa, co vám hlídá u baráku. A to je, že plat teda ano, ale musí to být shromáždit ten plat nebo získat ten plat jenom pro ty případy, kdy mají vyvolat diskuzi o platech. O tom, zda úředníci jsou placeni dostatečně nebo ne. Princip hlídacího psa. No, strhlo se to úplně neskutečnou věc, ten informační zákon. Já jsem teďkon, zrovna tento týden jsem vydával jedno rozhodnutí, kde jsem odmítal poskytnout informaci, ve druhém stupni teda. A myslím si, že zase úplně absurdita povinnost mlčenlivosti, která je snad ve všech zákonech a je daná s tím, že ale ten 106 zákon tu povinnost mlčenlivosti prolamuje a říká, není porušením povinnosti mlčenlivosti, pokud se poskytne podle toho 106 zákona. To neplatí v případě, pokud je informace, která nevznikla činností toho subjektu, to znamená informace od té kontrolované osoby. To teďka zatím v pořádku. Jenomže judikatura dospěla k závěru, že příklad, jde třeba živnostenský úřad na kontrolu. Nechá si předložit například něco, co podléhá nějakému know-how. On mu to předloží. Přímo nějaký papír. Nějaká výrobní třeba výrobní klauzule, něco. A kdyby se někdo zeptal 106 na tu výrobní klauzulu při té kontrole, tak ne, protože to je ten papír od té kontrolované osoby. Ale soud dospěl k závěru, nějaké slabé chvilce, že pokud ale tu informaci, co je na tom papíru, vtělím do protokolu o kontrole, tak už to není informace od té třetí osoby, ale je to informace, která vznikla postupem toho kontrolního orgánu a takovou informaci musí poskytnout. Musím říct, že tady, ač já se moc nevzpírám, tady jsem se zepřel, informaci jsem neposkytnul, protože se domnívám, že nezáleží na nosiči té informace, ale obsahu té informace. Jestliže mi kontrolovaná osoba řekne, že to, co dělá, je černý, tak je mi jedno, že to, kde je to napsané, jestli v dopise od něho, anebo mým protokolu o kontrole. Pořád je to černý. A tak jsem informaci neposkytl, očekávám žalobu a očekávám soudní bitvu. Je tak mezi řečí. Tak, ale samozřejmě to, co je napsané, určitě 106 zákon, důležitý, může se poskytovat informace buď na žádost, anebo i zveřejněním. Často je to zákon totiž stanovuje, že ty povinné subjekty musí ty informace zveřejňovat. Informaci se rozumí cokoliv. Dokonce to došlo tak daleko, že někdo chtěl mail nějakého hejtmana, který posílal někomu a soud řekl, ano, to je ten nosič informace, poskytneme mail. Dokonce to došlo tak daleko, že v případě, kdyby ten povinný subjekt tu informaci zničil, tak soud řekl, pokud ale tu informaci má povinnost mít, tak zničenou informaci musí obnovit. Nechápu, jak to má ten povinný subjekt udělat, ale judikatura dospěla k závěru, musí obnovit. Takže ten mail asi napsat ještě jednou. Slovo. Tady jenom kdo je povinnými subjekty, prosím, orgány veřejné správy. Největší diskuze byly o tom, jestli to je dopravní podnik, ČEZ, Letiště Praha. Už tou velkou novelou, která proběhla před asi rokem, už to bylo upravené. Tam bylo to, jestli tam je majetková účast, jak velká, kdo je zakladatel a tak dále. Jo, od 1. ledna 2023 veřejný podnik. Tady je jenom to, že ty veřejné subjekty musí zveřejňovat informace o sobě. Takže na internetu nebo na úřadní desce by měla být vždycky informace o tom subjektu, kdo to je, kolik má zaměstnanců, jaké právní předpisy objímá a tak dále. Velmi široký. Asi můžu přeskočit. Informace na žádost, ústní, písemná. Samozřejmě ten 106 zákon upravuje ochranu určitých informací, osobní údaje, obchodní tajemství, bankovní tajemství, utajené skutečnosti, ale třeba, protože určitě z vás někteří jsou úředníci, tak na úředníky je přísnější a říká, že
informace o úřednicích nemusí k jejich zveřejnění být jejich souhlas těch úředníků, to je v zákoně o zpracování osobních údajů, a pokud to vypovídá o činnosti toho úředníka, tak jsou zveřejnitelné. To znamená váš věk, vaše vzdělání, jaká škola, jaké máte kurzy, čísla diplomů, jakou máte praxi, kde jste měli předtím zaměstnavatele, jak vám dopadly psychotesty, to bylo co u policie, ty psychotesty, jaké máte služební hodnocení. To všechno soud řekl, ano, to se o úřednicích na základě 106 může sdělit. Teď dokonce udělal absurdní rozhodnutí, nesotožňuji se s ním, bylo to taky 106 a bylo to k zákonu o registru smluv, jak jsem vám říkal. Kdybych ho ukázal na internetu, ale už není čas, tak si dopadně, když si zadáte registr smluv, dejte si třeba své město, tak tam bude smlouva mezi starostou a nějakou společností, něčemu. Tak teď Nejvyšší správní soud řekl, že ty podpisy, které teď jsou dole začerněný, musí být vidět. To znamená, kdybyste byli úředníci, prosím, mějte jiný podpis na podepisování smluv a jiný podpis, který máte jako bankovní. Protože v tom slunečním svitu rozzařenosti informační povinnosti soud řekl, že to identifikuje toho úředníka a že úředník všichni musí jasně vědět, jak se podepisuje. Hrozný. A já jsem se tady nechtěl rozohnit, omlouvám se, zvýší se mi tep. A co potom? Jo, a tady jsou ty informace o platech. Je to jako nově upravený, a já si můžu přeskočit. Tady, kdy se můžou informace omezit, ohrožuje kritickou infrastrukturu, jedná se o novou informace z trestních řízení, zpravodajské služby, činnosti České národní banky v evidenci účtů a tak dále. To je to zneužití práva. Povinný subjekt musí buď poskytnout, nebo odmítnout. Když odmítne, je možno k tomu podat žalobu k soudu. Jsou tam strašně krátké lhůty, pouze 15 dnů na poskytnutí a 15 dnů na vydání rozhodnutí o rozkladu. Takže pokud jsem říkal, že já jsem nečinnosti, tak jsem nečinnosti právě u těch 106, protože než já to dostanu na stůl, tak už mi proběhnou všechny lhůty. Lze podat odvolání k nadřízenému. Co je zajímavé, tady se konstruoval takový zajímavá věc, a to je informační příkaz. Jestli jste to někdy neslyšeli, nadřízený orgán může dát informační příkaz, aby ten podřízený orgán tu informaci poskytl. Pokud by neposkytl informační příkaz, lze vynucovat donucovacíma pokutama. Stížnost, asi můžu přeskočit. Jo, to jsou ty další evidence, to jsem hovořil. Střet zájmů, náleží do spisu. Tak. A poslední rychlostí blesku. A to je petice, stížnosti, podněty. Jsou to další možnosti, jakým způsobem se lze domáhat činnosti kontroly veřejné správy. Stížnosti ve správním řádu, petice, zákon petiční, zákon shromažďovací, podněty, paragraf 42 správní řádu, podnět zahájení řízení z moci úřední. A tady jenom jak by měly být se s tím nadáno. Je to jen podnět, nemůže se zahájit řízení z moci úřední. Přijímat podněty, jak podnět řídit, asi něco české. Stížnost podle paragrafu 185. Petice zákon petiční. Asi nejzajímavější petiční byl, je to chráněno, je to ústavní právo, a nejlepší byl petiční stánek před úřadem vlády. Měl ho tam ten aktivista, jak se jmenoval, Thor, jestli vám to jméno něco říká, tak si dal nepřetržitý petiční stánek asi na 7 oblastí petic, udal tam stan a stanoval několik měsíců před úřadem vlády. Nelze omezovat, nelze na povolení, prostě petiční právo je garantováno. No, váš prosím. Dotazy, náměty, připomínky? No. Jasně. A zaměstnavatel se nesmí ptát, proč, nebo ten povinný subjekt. Ne, musí to vypovídat o vaší funkci. Takže třeba normálně psychotesty by každý řekl ne.
Jenomže on to dá na policistu a psychotesty jsou podmínky jakoby výkonu té práce. Jiný příklad, bylo to u rozkladový, třeba u rozkladové komise někde nějakým úřadu, no a protože zákon říká, že členové rozkladové komise jsou odborníci z praxe, no tak on chtěl vidět jeho vzdělání a pracovní působení, aby s něho posoudil, zda to je odborník z praxe. Takže ano, některé údaje by vaše sousedka mohla od vás zjistit. Ale ten plat teda ne. No, ale přijdu No to určitě. Jasně, to na tom není tajného. A plat, tak tam už je ta úprava nová, tam by musel být ten hlídací pes. To znamená, že ano, musela a ještě v tomto případě, když se to dotýká fyzických osob, tak jste takzvanými dotčenými osobami a ten povinný subjekt má povinnost vám říct, hele, někdo se na vás ptá, protože kdyby to byl kdokoliv z vaší obce, ani ho neznáte, tak nic, ale vy byste mohla říct, jo, to je moje sousedka. My máme spolu spor o pozemek a ta mrcha jedna se mi chce mstít.